Budeš mi pocit dlouhých brzd, ale nejsou, jo? Když to budeš nastartuješ na hlavu, velice snadno to startuje, jenom ťukneš do áček. Aha. A můžu se zahamovat na doraz, jo? Aha. Když chceš točit, tak já si jednou přivotnu vrch řidičku. Není to potřeba, ale budeš se ti to řídit líp, jo? Abych to nepřebrzdil tady... zase, když to budu mít namotaný. To je téměř nemožný přebrzdit, jo? Jo, jo. Ale je to proto, že budeš tahat a bude ti zabírat někde tady. Aha. Je to dělání kvůli té konstrukci padáku. Protože to má, nezabírá řidička od ucha, to křídlo je takhle překroucený na konci. Aha. Aby měl, to ti drží bezpečí toho křídla, jo? Aha. Tam je velký negativ a autostabilní profil. Jo. 20 cm budeš mít víc vpředu ten padák. Než jsem zvyklý. Než jsem zvyklý. Hmm. Jo. Budeš se muset naučit řídit za kolíky, to je důležitý, jo? A to je všechno. Jo, na speedu, ale se používají, ne? Obecně, když to máš odbržděný, tak jako jo. Já tam mám na tom ruce. Je to velice jednoduchý, máš dva popruhy, jo? Skoro se to nedá zamotat, tak pojď. Tam nebezpečí, prosím tě, jo? Mhm. Aero klidně roztrhej, ale sám si neublíž. Ideálně ani jedno neublíž. No, tak samozřejmě, ale v pořadí, jo? Jak je to normální aero? Já jsem si to, na poprvé, když jsem s tím letěl, tak jsem si to vzal na takovým malým svahu. Nevěděl jsem vůbec, jak to letí nic. A hned jsem s ním posvahoval půl hodiny, takže říkal jsem, tak to bude dobrý. Druhým startem jsem si on později to vzal u nás na pálu, tak tam jsem s ním vytočil dvakrát do mraku, přistál na kopci. Říkal jsem, tak termice to taky letí a třetí den jsem s ním letěl 120. Jsem říkal, tak to asi letí. A ještě se mi to celý vyskládalo kompletně, jo? Ale chovalo se to úplně normálně. Ty magnety jsou nějaký silný. Musíš zatáhnout dolů. Jo, dolů. Jo, no tak to... to bys ho otáhnout dolů. Nejlepší start za ty žlutý. A tohle to se tam nějako trošku plete, ne? Ta šňůra takhle. To je to druhý se... Ačko, jakoby, jo? Jo. Já to chytám vždycky, když to startuje, tak to chytnu si tady mezi tím, abych držel jenom tyhle. Mezi tím, no. Takhle, abych nedržel tyhle ty, že jo? No, ale takhle držíš všechny. Takhle, jo? Držíš všechny. Když to máš nad, takhle, tak držíš jenom ty Ačka. Jo, že si drží mezi nima takhle. Jo, takhle. Ten ukazováček takhle, jo, jo, jo. Že pak ti to hůř startuje, když to taháš i ty A3, že ti jdou uši napřed. Takhle si je netaháš, jo? Aha. Ice is forming on the tips of my wings. Unneeded warnings. I thought of everything. No navigator to find my way home. Unmade and empty, turned to stone. No, člověče. Aha, chtěl bych si to nechat. Jak si to nechat?
Stabilní nebo jaký to je? Takový fakt tvrdý, stabilní, je to prostě ten Aspen je mnohem měkčí na řízení. Ten mě říkal Estet, že říkal prý ty vole. Je to tvrdý úplně. Když jsem na to měl, tak jak na kolejích, říkal prý tak jo. To vole. Já teda vůbec nevím, co to dělá v termice, že jo, ale... On na tom lítal na lijaku jako, a říkal, jo. Že to je jako pohodlný, jo, že to je... Že to, jako, že to pěkně prej reaguje. Říká, prej nedokážu si teda představit, kdyby to náhodou řachlo. Ale koupil si ju, že jo? A povídal, že kdyby to náhodou řachlo, ale pak si říkal, hele, vyšlo to v C, tak to pořád jako musí do těch parametrů nějakou se vejít, jo.